Děti ze základní školy Václava Havla mají za sebou závěrečnou fázi projektu ALCIS, který se zaměřuje na aktivní učení dětí ve školách. Dívky a chlapci ze 3. až 6. tříd si v posledních 2 listopadových týdnech vyzkoušeli pro mnohé z nich netradiční cvičení na trampolínkách, bosu a stepech. Předcházela tomu však téměř 2měsíční účast v projektu, který měl děti motivovat k tomu, aby dlouhodobě začlenili fyzickou aktivitu, sport a cvičení do svého každodenního života. Tak líbilo se mi to hodně, protože jsme skákali tady na těch trampolínkách a dělali jsme různé cviky na písničky, třeba s míčem jsme různě skákali jsme tam a různě jsme se pohybovali, mě to bavilo. No, je to pro mě hodně jednoduchý. Já hodně sportuju. Projekt byl nastartován 12. září. Tento týden byl vyhlášen jako týden vzdělávání a týden sportu, takže tehdy ten projekt jsme započali na základní škole a v první úvodní části jsem s dětmi mluvila ve třídách o sportu, o fyzické aktivitě. Říkali jsme si, jaký je rozdíl mezi cvičením, co je fyzická aktivita, co je sport, jak moc děti sportují. Ještě ten samý den si děti ve školní tělocvičně vyzkoušeli první skupinovou cvičební lekci zaměřenou na nesoutěžní formu pohybu. Cvičili ve dvojicích s overbaly nebo třeba se šátky. Dále děti pracovaly s paní učitelkami ve třídách. Všechny děti dostaly diář pohybu a paní učitelky dostaly metodický materiál a v průběhu jednoho měsíce, zhruba měsíce a půl, vyplňovali společně tento diář pohybu. No já třeba, že máme různé kroužky, třeba já chodím na sportovky a tam děláme různé věci. Tak třeba, že hrajeme si třeba s míčem a driblujeme nebo házíme a běháme třeba různě. Do diáře si děti zaznamenávali nejen svou týdenní pohybovou aktivitu, ale dozvěděli se z něj například, jak dodržovat zásady správné výživy a často také svou pohybovou aktivitu přehodnotili a další fyzické aktivity přidali. Paní učitelky třídní si vybrali, jakou formou se do projektu chtějí zapojit. Menší děti většinou zvolili výtvarnou výchovu, kde nakreslili obrázky, na kterých děti sportují. Některé třídy udělali nástěnku pohybu, kde vyzývají jak veřejnost, tak i ostatní mladší žáky k pohybu. Psali, proč je to dobré pro tělo, proč vůbec sportovat, že potkávají nové kamarády, že se cítí dobře, když sportují a tak dále. Některé paní učitelky zapojily tento projekt třeba do hodin prvouky anebo přímo do hodin tělesné výchovy. V letošním školním roce se projekt ALCIS uskutečnil v Kralupech poprvé. Organizátoři by ho ale základním školám v Kralupech a v blízkém okolí rádi nabídli i v příštím roce.